Prázdná Aleš, rezerva. Nastoupí Faderný Orbel a připraví se Urban Matěj a Podnaří Brna. Na tatami 3 zvítězil Kopeček, stává se vítězem kategorie, zpříkladná medaile Karlo Charles Lim. Nastupuje kategorie do 50 kg Trčela Denis Kroměříž, Hampl Adam, Slavia Kroměříž. Tatami 3, Trčela, Hampl, oba Kroměříž. Na jedničce vyhrál Korbel a Reset. Nastoupí Urban Matěj a Bednaří Kroměří Brno. Tatami 2 zvítězil Maleňák 10.